brát pevné, jak vůbec nic neřeší. Pojď, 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 pojď! Co on dokáže, tyhle žiči, co on dokáže tímhle vyjet, tak to je pravdě. Vysekne ramena vzadu a dokáže těma špatným způsobem dělat. Andreas je ještě vyvíjista, takže je ramena vzadu a stejně to dělá, tak to dělá. Nízko, nevíjde. Ještě vyvíjista, nemá.